právě zemí Koruny české se vynořuje z dávnověkých pověstí, které poeticky mísí zrnka historické skutečnosti s bájnými představami. Střední Čechy. Právě zde má svůj původ starobylé jméno pánů z Lobkovic. Na levém břehu Labe leží ves, dle níž se počátkem 15. století začal psát jejich předek Mikuláš řečený Chudý, syn Mareše z Újezda. Avšak připomínkou úcty k vědění a umění, která po 6 století doprovázela generace lobkovického rodu, je především hrad Hasištejn, bývalé sídlo slavného humanisty Bohuslava Hasištejnského z Lobkovic. Zde u knih nacházel odstup od událostí převratné doby na hranici středního a nového věku. Zde, na úpatí Krušných hor, mohl nahlédat zmatené dění pražské metropole z perspektivy, kterou dává studium klasiků. Z jeho velkolepé knihovny zbyly jen trosky, ani ty však nezapřou antické kořeny myšlení českých humanistů, zvláště jde-li o dílo tak proslulého myslitele, jako byl Platon a jeho dialogy. Aby se zajímal o literární otázky, o to tě velice prosím, píše příteli Janu Šlechtovi, sekretáři královské kanceláře. V tom útočišti totiž má duše především nachází oddych a považují nejen za užitečnější, ale i za čestnější oplývat spíše knihami než drahokamy. Bohuslav Hasištejnský z Lobkovic, jak ho známe z Pantenonu Národního muzea, je jen ideálním portrétem z poloviny minulého století. S tělesnou smrtí navždy odešla fyzická podoba i dalších osobností rodu, založená Mikulášem II. Jen mramorové náhrobky františkánského kostela v Kadani dosvědčují jejich rytířský původ i vzhled. Neodvratná smrt těla byla mementem pro nesmrtelnou lidskou duši. O níž v Čechách od 15. století zápolili s katolickou církví reformační konfese. K nejvýznamnějším luteránům patřil pan Bohuslav Felix, rozhodný obhájce české konfese na zemském sněmu. V Kristu, triumfálním vítězi nad peklem, na perlami vyšívaném hasištejnsko-lobkovickém oltáři, jistě hledal jako donátor spásu své duše a duše své manželky Anny z Fiktumu. Pod mramorovou tumbu v Kadani ulehl na věky i Jan Hasištejnský z Lobkovic, poutník do svaté země a autor vypsání této cesty. Rodovou hrdost stělesněnou erby dal nejenom vytesat do náhrobku, ale i vymalovat do erbovníku, jimž doprovodil své druhé literární dílo Poučení synu Jaroslavovi. Synu milý, pomni na to, co jsem já byl, co jsem, a nač mi ještě přijíti má, že umříti musím, a v prst a v popel, že obrácen budu a jako v nic. Popel jsem byl, popel jsem a popel budu si jako heslo oblíbili popelové z Lobkovic z druhé hlavní linie rodu. Synové, vnuci, pravnuci a prapravnuci mladšího bratra Mikuláše II. Jana Popela z Lobkovic vystřídali v průběhu 15. a 16. století ve svém držení mnoho sídel. Hrad Vysoký Chlumec na Sedlčansku zůstal v jejich majetku trvale a dal pojmenování té rodinné větvy, která po vymření ostatních zachovala rod Lobkoviců až do současnosti. Sotva proto překvapí hold ženskému půvabu, který nalezneme v galantním dopise Václava Popela. Urozená panno, panno, teta má nejmilejší, píše drsný voják, císařský válečník proti Turkům v Orách, kde roku 1596 umírá. Já vždycky na tu tvář jasnější než slunce a na ty ruce bělejší nežli sníh, na ty pisky nad koráby pěknější, na ty oči nad šípy pronikavější, na to čelo hladější nežli kment, na ty zuby pěknější a rovnější než perly orientálské vzpomínám.
Přes veškerou galantnost však pokračování rodu nezajistil válečník Václav, ale jeho bratr Zdeněk Vojtěch, či jak jako nejvyšší kancléř království latinsky podepisoval panovnické majestáty. Zdenko Adalbertus Supremus Cancellarius. Práci svého vysokého úřadu se věnoval svědomitě. Dodnes na to ukazují vlastnoruční záznamy o vyřizování spisů v kanceláři i Královské radě. Jen listinu nejznámější, majestát císaře Rudolfa na náboženskou svobodu v roce 1609 odmítl podepsat, věren své katolické víře, kterou v Čechách pomáhal upevňovat. Měl štěstí, že ho nepotkal osud kolegů místodržících, vyhozených z oken jeho úřadu České kanceláře na Pražském hradě. Stavovské povstání, které defenestraci roku 1618 začalo, bylo zakončeno ortelem nad jeho vůdci na Staroměstském náměstí 21. června 1621. Porada o jejich potrestání, která tomu předcházela, našla v nejvyšším kancléři pečlivého zapisovatele. Vítězům náleží kořist a po porážce stavovského povstání se jí císařovým straníkům dostalo měrou odpovídající velikosti přestálého nebezpečí. Rozhojnění lobkovického majetku bylo ale zásluhou především manželky Zdeňka Vojtěcha Polixény, rozené z Pernštejna. Již dědictvím po prvním manželovi Vilému z Rožmberka přinesla lobkovickému rodu velké roudnické panství. Avšak teprve levnými nákupy po bělohorských konfiskací dotvořila v úrodném Polabí nové centrum lobkovického majetku, jež doplňovalo starou rodinnou doménu na Vysokém Chlumci. Střediskem politického a společenského dění však byla v Čechách vždy Praha. Za vlády Rudolfa II. Opět císařská metropole. Není bez zajímavosti její tehdejší podoba. Karlův most bez soch. Staré město s Kotci. Staroměstské náměstí bez radnice. Nynější Václavské náměstí s Koňskou branou. Karlovo náměstí s kostelem a vězením. Ječná ulice s branou Svinskou. Rudolf II. Si Prahu oblíbil a soustředil do ní nejen umělce a učence, ale také kejklíře a mistry alchymie, cenné sbírky uměleckých děl i předmětů denní potřeby. Kosmopolitní atmosféra dvora na Pražském hradě odrážela horizonty světového panství Habsburků i jeho středoevropské kořeny. Významnou součástí tehdejší prokatolické císařské společnosti byli i Zdeněk Vojtěch Popel z Lobkovic a jeho žena Polixéna, rusovlasá dcera Vratislava z Pernštejna a jeho španělské manželky Marie Manrique de Lara. Někdejší pernštejnský palác na Pražském hradě tak s novými pány nadále zůstal centrem snah o zadržení a zvrácení reformace, neboť Zdeněk Vojtěch rád přijal katolickou zbožnost své manželky. Toho si byli dobře vědomi jeho hosté, vyslanci nejkatoličtějšího španělského krále i další členové španělské strany na Pražském dvoře. Díky významnému postavení Lobkoviců ve starém českém státě nacházíme v centru království jejich další četné stopy. V metropolitním chrámu svatého Víta, v sousedství stánku nejsvětějšího kaple svatováclavské, zdobí chrámovou loď náhrobek prezidenta apelačního soudu Jiřího Popela z Lobkovic, umístěný před Martinicko-Lobkovickou kaplí.
Nádherný renesanční palác, přístupný z Hradčanského náměstí a po posledních majitelích nazývaný Schwarzenberský, postavil italský mistr Agostino Galli nejvyššímu purkrabímu Janu mladšímu z Lobkovic a od jeho synu jej koupil i jiný popel z Lobkovic, ctižádostivý nejvyšší hofmistr Jiří starší, pán na Libochovicích a přečetných dalších stacích. Bezohledný v honbě za majetkem, postavením a vlivem, směřoval svou kariéru k nejvyšším cílům a rostoucí konfesijní zápolení protestantů s katolíky mu k tomu nabízelo účinné prostředky. Z paláce, který jakoby symbolizoval povýšenectví svého majitele, se však těšil jen krátce, neboť roku 1594 byl údajně za zradu zbaven úřadu i majetku a bez soudu žalářován na hradu Loket. Snahy dcery Evy Eusebie, která usilovala o jeho propuštění a navrácení zabavených statků, a knižní obranou svého otce si troufla dotknout se samotného císařského majestátu, zůstaly bez úspěchu. A nepomohli ani jezuité, jimž jejich příznivec založil v Chomutově kolej. V žaláři na hradu Loket dožil svůj život. Nástropní malby z roku 1590 na klenbě komnaty Chomutovského zámku připomínají dobu jeho slávy. Impozantnějším způsobem připomínají vkus renesančních lobkovických velmožů malby paláce na Hradčanech. Působivé je i sídlo, které stavitel Galli vybudoval Janovi mladšímu z Lobkovic na venkově. Do zámku v Horšovském Týně přivedl nejvyšší purkrabí z rodu Lobkoviců jednu ze svých manželek, Bohunku Rožmberskou. Malíř nástěnných maleb Horšovsko-Týnského zámku byl inspirován výzdobou zemského soudu na Pražském hradě a se znakovou galerií zachytil i Jana mladšího na stolci zemské vlády nejvyšším. Jan byl dobrým pánem svých podaných měšťanů, dbalým jejich práv, která utvrzoval i rozmnožoval, jak dodnes dosvědčují městská privilegia na vaření piva, jarmarky a další výsady. Listina krále Ferdinanda I. přinesla i polepšení městského znaku o barvy a orlici z lobkovického erbu. Zámek i panství zdědil Janův syn Vilém Popel. Nekráčel však v otcových stopách. K útlaku hospodářskému připojil i náboženské násilí, když přijatou protestantskou víru nutil i svým poddaným. Po Bílé hoře mu hrozil trest nejvyšší a jen spěšné kapitulantství spolu s příbuzenstvím ke kancléři Zdenku Vojtěchovi, jehož přímluv se úpěnlivě dovolával, ho uchránilo před popravištěm. Zabavený majetek však císař jeho potomkům nevrátil. Rozepjatá křídla císařského orla Ferdinanda II. V novém znaku Horšovského Týna manifestovali nezvratné odsouzení rebelantského Lobkovice. Propuštění z vězení na hradě Zběrohu nevymohli ani prosby nejvyššího kancléře, ani jeho manželky Polixény, provázené nedospělým synem Václavíčkem, jemuž Vilém rovněž adresoval listy z vězení. Velice žádám, že se k jejich milostem panu otci i paní mateři přimluví, aby své laskavé srdce ode mě neodvracovali, ale se nadále jeho milosti císařské přimluvitě ráčili, abych z vězení přijíti mohl. 12letý Václavíček z prosebných dopisů Viléma Lobkovice, jinak Václav Eusebius, jediný syn Zdenka Vojtěcha a Polixény, měl tehdy ještě před sebou závratnou kariéru na císařském dvoře.
začala za 30leté války roku 1632 plukovnickým patentem na 5 jízdních kompanií argebůzníků, vystrojených na vlastní náklady. Na to jmenován do císařovy válečné rady, stal se jejím viceprezidentem v hodnosti generála. Povýšen na polního maršálka a rok po skončení války postaven do čela válečné rady Ferdinanda III. Souběžně se podílí na práci nejvyššího císařského kolegia, tajné dvorní rady, kde je mu také přiznáno právo předsednictví. Koupí Zaháně ve Slezsku získal Václav Eusebius i hodnost vévody zaháňského. Knížecímu titulu, udělenému již jeho otci, připojil císař zlatou bulu panství Neustadt, Horní Falci, jako okněžněné hrabství Sternstein. Tam přivedl Václav Eusebius svou druhou manželku Augustu Sofii z rodu Pfalzgrabatrinských, aby vedla jeho říšský dvůr. Novému postavení odpovídal i nový knížecí znak. Ani vrcholné postavení u vídeňského dvora, ani manželka z rodu říšských Pfalzgrabat, ani místo v knížecím kolegiu říšského sněmu v Řezně nerušili základ jeho moci, jímž zůstávala rozlehlá česká panství s centry na Vysokém Chlumci a v Polabí. V Roudnici dobudoval na základech románského hradu pražských biskupů nové sídlo, důstojné jeho knížecímu postavení. Z plánů italských stavitelů Carrattiho, Orsoliniho a Della Porty vyrostla jedna z dominant lapské cesty. Tam její majitelé soustředili jako do pokladnice nádheru obrazů, šperků, hudebních nástrojů, dokonale provedených zbraní, nábytku, knih a rodinných písemností, všeho, co vytvářelo kultivovaný život urozeného panstva. Jen obtížné vyhledávání v rozptýlených sbírkách umožňuje znovu pocítit někdejší bohatství zámeckých interiérů. To zůstalo jeho rodu, i když na Václava Eusebia roku 1674 dopadla nemilost císařská a zbaven vysokých funkcí musel opustit vídeňský dvůr. V přízni císaře Leopolda tehdy stoupal v kariéře jiný Lobkovic, Václav Ferdinand z Bíliny, od roku 1670 povýšený do stavu říšských hrabat. Své nové bílínské sídlo však mnoho neužil. Ve službách císaře Leopolda trávil život vyslance u dvora bavorského kurfiřta v Mnichově, Ludvíka XIV. V Paříži a nakonec ve španělském Madridu. Že při této diplomacii šlo o více než běžnou reprezentaci monarchie, dosvědčuje šifrovaná korespondence císaře Leopolda svému vyslanci. V Praze se bílínská větev Lobkoviců zapsala do paměti vybudováním loretánské poutní kaple na Hračanech. Dílo stavitelů Orsiho a zejména otce a synu Disenhoferů vděčí za svůj vznik Vilému mladšímu z Lobkovic, pánu na Bílině, Jezeří a dalších severočeských stacích a zejména jeho manželce Benigně Kateřině, rozené z jiné odštěpené větve Lobkoviců na severu Čech, která držela zámek a panství Duchcov. Pokladnici kaple, kterou chudí zbožní poutníci plnili po grejcárcích, se dostávalo cenných darů od bohatých lobkovických patronů, ať již přímých potomků zakladatelů Viléma a Benigny Kateřiny, nebo po vymření bílínské větve od jejich nástupců. Totiž vnuk Václava Eusebia, kníže Filip Hyacint z chlumské větve, získal sňatkem s Eleonorou Karolínou bohaté dědictví po Václavu Ferdinandovi z Bíliny. Nové domény v severních Čechách
zmnožili dosavadní lobkovické bohatství, zejména o rozsáhlé lesy ve Středohoří a v Krušnohoří. Ani jejich pečlivé zmapování však nezajišťovalo dostatek energie pro nastávající věk páry a elektřiny. Ta byla skryta pod zemí v mocných slojích uhlí a Lobkovicové na základě zkušeností s tradičním krušnohorským rudným dolováním začínají v polovině 18. století i s jeho těžbou. Syn Filipa Hyacinta, kníže Ferdinand Filip, zřídil v Bílině industriální úřad. Ctil umění a z kavalírských cest po Anglii a Prusku přivezl do Čech takové poklady výtvarného umění jako Kanaletovu Slavnost na Temži z roku 1746, a Kranachovu Cizoložnici před Kristem. Jeho péčí se jméno Lobkoviců začíná napříště spojovat též se získáváním minerální vody, jejíž export jde do celé Evropy. U pramenů budují Lobkovicové lázně, kterým architekt Sablík dává koncem 19. století dnešní podobu. Ani nejžádanější bílinská kyselka však nepřinášela výnos, jaký šlechtickému velkostatku již od 16. století dávalo vaření piva na vysokém chlumci. Tradice lobkovického vína je spjata se sklepy Roudnického a Mělnického zámku. Byl Roudnické bych jenom v krátku, na jedno z mnohých vzpomínal. To může pít i kardinál a dokonce o velkém svátku. Už pro tu jiskru, milé jemi, z granátů uložených v zemi. Početné chvalospěvy však učinili mnohem známější vinnou révu Mělnickou. Zdejší vinice náležely mladší větvi Lobkoviců od 18. století. Zakladatelem mělnické větve rodu se stal zkušený válečník Jiří Kristián, mladší bratr Filipa Hyacinta z hlavní roudnické linie. Po bojištích Německa, Uher a Itálie musel ve službách mladé královny Marie Terezie vést válku i doma a roku 1742 osvobodit Prahu a Čechy od okupace bavorsko-francouzským vojskem. Jeho stejnojmenný potomek v 19. století pak ve dvorské hodnosti nejvyššího maršálka stanul v čele Českého zemského sněmu. Jako nestranná hlava zemské samosprávy si získal úctu a svým přihlášením k národu navíc české sympatie. Kořeny vztahu k zemi ukazuje dětský dopis otci, napsaný v 6 letech. Můj milý papá, já doufám, že tě s tím potěším, když tobě na tvůj svátek mé synovské přání v české řeči předložím. Já chci vždycky pilností a poslušností tvou lásku zasloužiti. Až sem přijedeš, budu ti odříkávat českou bajku, kterou jsem se k tvému svátku naučil. Prosím tě, aby si laskavě přijal toto přání tvého Jiříčka. Jeho vnuk a třetí nositel jména Jiří Kristián se zapsal do dějin českého sportu. Jako 25letý úspěšný automobilový závodník však roku 1932 umírá po autohavárii na závodní dráze Avus v Berlíně. Dnes z rodu Lobkoviců přichází jako majitel na Mělnický zámek jiný Jiří, aby spolu s manželkou Betinou otevřeli jeho umělecké poklady početným návštěvníkům. Hudba patřila odjakživa k životu na lobkovických zámcích. Vždyť kníže Filip Hyacint byl znám jako hráč na loutnu při pražských hudebních akademiích.
Avšak do dějin hudby se mnohem významněji zapsal jeho vnuk Josef František Maxmilián štědrou podporou hudebního života. Zámky a paláce nechal upravit k divadelním hudebním účelům a pořádal v nich velkolepá představení. Palác ve Vídni byl místem prvního uvedení eroiky i dalších Beethovenových skladeb, z nichž řadu mistr knížeti věnoval. Do konce života pobíral Ludvík van Beethoven z lobkovické pokladny rentu, aby materiální starosti nebránily geniální tvorbě. Vášnivé city však Josef František Maxmilián nechoval jen k hudbě. V dopise manželce Marii Karolíně z rodu Schwarzenbergů to mladý manžel dokázal vyjádřit i slovy. Jsem ubytován na Hluboké, v pokoji po tvých rodičích a spím v posteli tvého otce. Druhá po tvé matce je bohužel prázdná a to mi nedopřává klid. Ráno i večer se na ní dívám, ty v ní nejsi a já si představuji, že tam jsi a líbáš mne na ústa, já ti polibky splácím a tak navzájem stále naléhavěji a horoucněji. Celkem 12 dětí z tohoto manželství zajistilo trvání lobkovického rodu až do současnosti. V souladu se staletou tradicí nacházeli Lobkovicové i za změněných podmínek 20. století uplatnění v životě své české vlasti. Doktor Max Lobkovic jako nejbližší podřízený Jana Masaryka dlouhá léta působil na vyslanectví v Londýně, za války dokonce jako náš vyslanec. Aristokratický původ doplňovala aristokracie duchovní. Po obnově demokratického života v naší zemi nacházejí uplatnění na místech nejzodpovědnějších i další potomci rozvětveného lobkovického rodu. Michal Lobkovic, vrchní ředitel kabinetu ministra zahraničních věcí a člen Poslanecké sněmovny České republiky, je blízkým spolupracovníkem ministra Josefa Želence. Svou prací je blízkému i vzdálenému světu vázán z Prahy a zámek v Dolních Beřkovicích pro něho znamená již jen minulost rodu. Z větve, nazývané dle Křimic u Plzně, stanul ve službách univerzálního poslání katolické církve František Lobkovic, od roku 1990 světící biskup pražský. Je symbolickým dotvrzením lobkovické otevřenosti světu, zastihujeme-li biskupa Františka s pražským jezulátkem. Soška přinesená v 16. století jeho předky do Čech ze Španělska, jejíž úcta se četným kopiím a vyobrazením rozšířila po celém světě, personifikuje nadosobní a nadnárodní horizont, jímž se Lobkovicové ve svém konání řídili v minulosti a řídí i dnes. Praktický dopad jejich snažení učinil z nich právem spolutvůrce Čech i Evropy.